Já vás všechny zdravím u nového videa. Dneska jsem vyrazil otestovat moji novou rybářskou soupravu Stemu. Prut Stemu, naviják Stemu, vlasec taktéž Stemu. První dojem, no, dá se to. Největší problém byl, že mi nepasoval naviják do sedla na prutu, ale nakonec jsem to jen nějak narval. Dokonce to ani neprasklo, tak doufám, že bude držet a že to vydrží i zdolévání ryby. Celkově na první pohled naviják vypadá dobře na tu cenu. Netipoval bych to klidně, když bych ho takhle viděl, tak nějakých 15 bez problémů. Prut, no, není nejhorší, ale nejde úplně hladce vytahovat. Zadrhává se, je takovej prostě horší kvality. Co se týče držení prutu, tak má zbytečně nízko sedlo, takže je špatně vyvážený při držení v jedné ruce a má tady tu zbytečnost. Naviják má úplně nejplynulejší chod, ale to se kolikrát stává i u podstatně dražších navijáků. Zatím to nemá na funkci žádný zásadní vliv. Tak. Při zdolévání v pohodě, nezasekává se, běží celkem v klidu. Teď se při Cejnovi ještě aby ne. První ryba na čínský prut. Deklarovaná kapacita navijáku je při průměru 0,20–240 metrů. Já tam mám nějakou 18, takže nějakých 260 by tam mělo vejít. Dal jsem tam celou 300kovou cívku ve šlase. Špička prutu je možná až zbytečně moc měkká, chová se to spíš jako feeder. Uváděná odhozová hmotnost je 15 až 45 gramů. Typoval bych to tak na těch 15 maximálně. Prodává se jako vláčecí prut, já ho používám zatím na splávek. Jinak co se týče vlasce Stemu, zatím žádný zásadní problém, nekroutí se nic, vypadá i celkem pevně, jak jsem to navazoval. Tak další záběr. Vidíte, jak je špička ohlá i při Cejnovi. Nemám tušení, co tady je a není, jsem tady prvně v životě na tomhle revíru, takže je to test zároveň i novýho revíru. Názvání není úplně nejlepší, ale mám tam taky dost lehký splávek. Moc to nalítá, no. Trochu drhne naviják, ale to se dalo celkem čekat. Na funkčnost to nemá vliv. Žaba. Tak je skamarádíme. Tak za chvíli bude tma, nic většího už bohužel nepřišlo. Nějaký plotice, perlíně, jedna podoustev a dalších 50 cejnů. Takže na ničím větším už to dneska nevyzkouším. Nicméně prut se jeví jako celkem v pohodě. Není to samozřejmě žádný zázrak, ale na to, kolik stál, tak myslím dobrý. Ty ryby tam jsou pěkně cítit, jak je měkký, takže i u těch cejnů si to aspoň trochu člověk užije. Naviják není úplně plynulý, drhne to trochu, má to tak jako všelijak zvuk, že se to každou chvíli rozpadne.
ale vypadá pěkně a za tu cenu, myslím, naprosto vyhovující. Svůj účel to plní, nevidím problém. Takže celkově za mě dobrý, kdo hledá prut a navěk v nějaký nižší cenové relaci, tak ať se toho nebojí. Funguje to, jako je mi jasný, že na těch cejnech to neotestuju úplně, co to vydrží a tak, že jako kapry kolem 10 kg to už tahat nevím, ale kdo nepočítá s nějakýma trofejníma úlovkama, tak ať klidně si to koupí.